ale chtěl bych ho třeba tak jako o 7 cm většího, to by zjelo hrozně zlé teďka, že bych ho chtěl o 7 cm většího, a silně... <laughs> Taktiky, no čo, zase jsem na to zapomněl. Čili potřeboval bych ho o 7 cm většího a silnějšího. Co s tím budeme dělat? Samozřejmě s tím druhým kunkuem.